Takže to byl Vašek s Johankou, nakonec dobrý, ne, i s těma textama. Já přemýšlím nad tím, že to zavedu i do divadla, že tam dáme nějakou nápovědku s, velkým, s velkýma písmenama, že Vašek to pak bude zvládat úplně na jedničku už od prvního představení. Tak, a teď tady máme přátelé, protože jste četli na plakátech, že to budou i dcery Bohdana a Jana, Petru, já řeknu Petru, ať to nemusím komplikovat těmi novými příjmeními, které už nejsou ale tak nový, protože holky už jsou udaný, tak počítám tak 20 let. Tak, a čekali jste jistě, že budou zpívat s cymbálem, tak jak jste na ně zvyklí? Ne. Teď to bude Amazing Grace, který určitě velmi dobře znáte. Možná nejenom v podání Elvise Presleyho, takže Bohdana, Jana a Vítěza Čal. Thank you.